Letošní rok je rokem lehkých e-bikeů. Z každé strany se na nás od všech výrobců valej jejich novinky lehkých superbikeů. Dneska na výběr je v podstatě několik typů. Začnu Specialized, ten to dělá dlouho, letos inovoval. Pak je tady Fazua, taky mají další výrobek. Pak tady máme novej Bosch SX, no a pak je tady ještě zástupce TQ, který udělalo někdy před 2 lety, udělali motor, který se ale od těch, který jsem zmínil na začátku, odlišuje tím, že nepoužívá klasickou převodovku. Používá takzvanou válečkovou převodovku, to znamená, je tam takový kroužek, který vlastně přenáší tu sílu na ty pedály. Mám tady zástupce těch superlehkých e-bikeů, je to model od Treka Fuel Exe 97, je postaven na celokarbonovém rámu a právě disponuje pohonou jednotkou od TQ, která je takhle super maličká. Na kole vidíte, že jeho silueta je opravdu velmi subtilní a ze strany převodníků v podstatě není ani poznat, že se jedná o elektrokolo. A protože mě zajímalo, jak tenhle ten bike jezdí, tak jsem se ho půjčil a udělal jsem si na něm okruh tady v Praze přes Prokopský údolí a zajímalo mě, jak tenhle ten malej motor, o kterém jsem slyšel opravdu samý chvály, jak bude fungovat pod mojí váhou. Jinak kolo je o 4 kg lehčí než standardní nějaký nejlehčí e-bike dneska, to znamená jeho váha je někde pod kolem hranice 19 až 20 kg podle výbavy. Baterie v tomhle kole je 360 Wh, takže opravdu je to v podstatě polovička toho, co dneska všichni vozíme v těch nových elektrokolech a výkon má jenom 50 Nm. Tak se mnou pojďte podívat, jak to kolo jezdí. Takže zkusíme to nejdřív s vypnutým motorem, jak to pojede. No, tak to je slušný, po rovině, bez problému na to, jaký to má. Jaký to má balóny na sobě. Zkusíme první ekorežim. Aha, cítím velmi přirozenou podporu, to je opravdu moc pěkný. Jenom jako kdyby najednou nohy měly víc síly. No, to je skvělý. Režimy jsem nastavil do továrních hodnot. Byť jsem na internetu koukal na to, že opravdu vyladit si ty režimy je určitě dobrý, ale chtěl jsem vyzkoušet ten základ. Tak tady dáme eko. První nějaký stoupáníčko. Jo, tak to eko je skoro jak na biokole. Něco mi tu cvaká. Koukám, že i na první rychlostní stupeň mi to ukazuje dojezd 16 km. Zvláštní je, že to ukazuje 17 km i bez vypnutý přípomoci. Takže po takovým lehkým, takového velmi jemného kopečka a mám tam daný ten první stupeň a je vidět, že to přidává zhruba třetinu k mýmu výkonu. No a tady se zase počítá čas a kilometry, kolik v tomhle módu jsem schopný najet. Takže tady vidíte, že s plnou baterkou 2 hodiny 20 na ekomod a nějakých 80 km. Na ten prostřední mod je to už hodina 43-63 km a na nejsilnější je to 47 km a 2 hodiny. Ten čas je tak nějak podobný, ty kilometry se krátějí. Jinak co se týká geometrie, tak bych řekl, že to L-ko mi sedí úplně perfektně na mých 182. Mám vytáhlou teleskopku asi 8 cm. Tady na to myslím, že je 170 teleskopka. Tak, tady začnu trochu stoupat. Takže zkusím zase bez motoru. No, jako jde to, ale je to dřina. Takže jsem zapnul eko. Ta rychlost 17 není úplně závratná jako na fullbikeu, kde je člověk schopný do toho kopce držet samozřejmě tempo kolem 25. Je skvělý naprosto to, že ta dopomoc je opravdu velmi diskrétní. Vůbec vlastně jako necítím takový ten záběr z toho full kola, mám opravdu pocit, jako kdybych jel na biokole. Zvuk teda absolutně nic neslyším. Vůbec nic. Tak teď jsem dal
střední dopomoc, Prokopským údolí, který má jenom mírnou svažitost, takže to není žádný velký kopec. Zkusíme to tady na eko, ale jako docela letím. Jedu 25 teďka. Dobře, je to takový mírný stoupání, ale jsem schopný držet i na jako tu rychlost. Přidám tam ten middle. Jo, a tady už to cítím, tady je to opravdu je zřetelná ta pomoc. Jo, tady do kubečka to hezky zapojilo. Moc pěkný. A ten ekomod i takhle do kopečka to nějaký úsilí stojí teda. A jak dám ten střední mod, tak už si připadám jako na elektrokole. Tak, tady zapnu na nejsilnější, tady jezdím normálně na full bike a zkusím to pokořit i tady na tom. Dal jsem si tam tu trojku, tady by možná stačila i dvojka, ale zvedá se to. Je teda cítit, že toho výkonu tady není na zbyt. Musím se hodně snažit, abych to vyjel. No a tady je znát, že za prvý je slyšet motor a za druhý je znát, že ten výkon tady s tou mojí váhou chybí. Jsem na posledním prostorku a tohle nevím, jestli mi šplhám. Nemám sílu a jít do pedálu. No. Jsem určitě zadejchaný mnohem víc než normálně na full bike. No, takže jsem to vyšlapal a opět nasedám. Hele, zatím to kolo úplně super. Geoška, super, hmotnost, ale nevím, jestli tohle bych se svým full hikem udělal. Asi bych to tam dostal, ale tady to prostě není nic tak strašného. No. Výborný. Absolutně neznatelný pocit, kdy se to vypne, samozřejmě ty nohy malinko stěžknou, ale jinak super. Ups. Tak na to plní se šlápnutí to reaguje hezky. A stále tady platí, že ten pocit toho motoru je opravdu strašně přirozený. Mám za sebou nějakých 10 km a byla mi jenom jedna čárka. Ovladatelnost kola je skvělá. Tady nemám, co bych vytknul. Odpružení v této vyšší verzi je taky parádní. Tak zatím to jde velmi pěkně. Nemám, co bych tomu dodal negativního, zatím samý pozitiva. Hrozně by mě zajímal ten reálný dojezd té baterie, protože zatím se to tváří, že jsem to skoro vůbec nevybil. Ale nevím, jestli toho dneska stihnu s tím najet tolik, abych to úplně vydudal, tu baterku. Takže ještě budu testovat, chci to co nejvíc podrobit mým nohám, protože to kolo se mi fakt jako líbí. A vážně o něm uvažuji. Samozřejmě není to kolo na nějaký dlouhý vejlety a podobně, ale na takovýto poježdění si kolem komína nebo někde na nějaký
lesní cesty a podobně, si myslím, že je to fakt jako super volba, no. Jinak tohle ten model konkrétně je celokarbonový, včetně karbonové zadní stavby. A je, myslím si, ten na to, že to je model někdy z roku 2022, tak je to opravdu, myslím si, že i tou geometrií a vzhledem to kolo je strašně moc povedený. Co se týká ovládání celého toho infotainmentu, tak přepínání asistence a případně walk se provádí tady tímhletím maličkatým ovladačem, ten je opravdu moc pěkný. A pak je další varianta tady ještě na přepínání informací ohledně dojezdu. Tohle to je specialita Treku, kde vám počítá na základě vašich zadaných osobních hodnot, vám píše vlastně předpokládaný dojezd a přímo v hodinách nebo v kilometrech. Jinak Trek má velmi povedenou aplikaci, kde můžete ladit veškerý ty jízdní režimy, můžete si zapisovat trasu, lze k tomu připojit i snad hrudní pás, samozřejmě Garminy, všechny tyhle věci, a to teda musím říct, že třeba oproti aplikaci od Boše, tak je to úplně jako jiná liga, to je úplně jiný vesmír, jo? I když neříkám, že aplikace od Boše by byla nějak vysloveně špatná, ale když to prostě člověk vidí, tak je to super. Nebo třeba teďka, co jsem testoval od Decathlonu toho Grevla, tak když se podíváte na tu aplikaci od té společnosti Mále, tak je to prostě taky úplně jako někde jinde, takže si myslím, že Bosch má ještě co určitě vylepšovat. Tak jo, takže jedu dál, zkouším tohleto skvělý, lehký elektrokolo a uvidím, jestli se ho koupím nebo ne. Tady je cítit, jsem špatně podřadil, že ten motor prostě do těch prudkých výjezdů tolik síly prostě nemá. Ale já mu to nechci mít za zlý. To kolo je takový lehonký. Dobře se ovládá. No, takže hele, schody a jde se. No. Něco to váží, ale dá se to zvládnout. Minulý rok jsem byl v létě v Rakousku na takový výzvě Stoneman Taurista a tam jsem teda bojoval s těma 24 kilama toho mýho Cube. Tady je prostě znát, že i v tom terénu na ten druhý mod, aniž bych to ladil, tak prostě jedeš, ty jedeš. Tě frčíš. No tak jo, tak co říct si závěrem. Materku se mi nepodařilo vybít ani z půlky. Je pravda, že jsem nenajel moc kilometrů, ale snažil jsem se to tady ždímat do kopce, toto šlo a na různých cestách. Spíš mi šlo hlavně taky o nějaký zážitek jízdní, jak se to bude chovat, jestli to bude stačit, nebude to stačit. Ale jsem docela nalomenej. Musím říct, že mě to nenechává stále klidným, protože to kolo je fakt jako krásný. Ten motor má úžasný projev. Trošku ve srovnání s Boschem si úplně nejsem jistý, jestli to dodávání toho výkonu tam k tomu dochází tak jako proměnlivě, jako třeba když si dáte Tour Plus nebo něco podobného, kdy opravdu se jako ten výkon dávkuje od nejnižšího po největší. Tady mám pocit, že prostě když jedete pod 25, tak vám to tam prostě v tom módu dává ten výkon tak, jak je prostě nastavený. Ale za takhle krátkou chvíli to samozřejmě nejsem schopný úplně vypozorovat. Neustále něco na tom kole divně drnčelo, na to, že nebyl slyšet vůbec motor, tak neustále jsem něco slyšel, jak tam někde něco drnčí, nevím, jestli jsou to ty plasty ze spoda, nebo jestli něco na vidlici, těžko říct, trošičku hlučnější mi přišel ten dvořek zádu, ale
asi nic, co by se nedalo přežít. Ono hodně ty věci vyniknou ve chvíli, kdy ten motor není slyšet, tak pak slyšíš prostě všechno ostatní. No ale hele, jízdně jako jsem fakt nadšený, jako jízdně jsem nadšený. A škoda, že tam ta baterka není trošičku větší. Jo, mám pořád obavy, přece jenom jako jsem XL biker, takže mám pořád obavy, aby když někde dojedu, abych pak nemusel šlapat za svý, i když samozřejmě taky by se to dalo. Jo. Vyzkoušel jsem to tady na vícero místech, ale budu zvažovat. Tak jo, tak doufám, že se vám moje pojížka líbila. Budu rád za like, za odběr, mějte se hezky a někde zase u dalšího videa. Ahoj.